Ahoj, jmenuji se Matěj Kozák, jsem student střední průmyslovky elektrotechnický věčný v Praze. Tohle je součást mojí maturity, nebo mojí maturitní práce. Je to malý CNCčko, který aktuálně umí gravírovat, ale mám pro ně v plánu ještě hromadu dalších rozšíření, jako je třeba frézování plošňáků nebo vyřezávání frézkou ze dřeva. Hlavním mozkem tohohle celého CNCčka je Arduino Uno, který určitě velká část lidí minimálně z průčelabu zná. Na tom Arduino Uno je připíchnutý CNC Shield Arduino a pak jsou tady tyhle ty krokové motory. To jsou mimochodem úplně stejné motory, jako jsou třeba na průšovkách současných. První prototyp CNCčka jsem začal stavět někdy v dubnu nebo v květnu. Tam jsem tak nějak jako zjišťoval, jak vlastně chci, aby to CNCčko vypadalo, co k tomu potřebuju. V prosinci už jsem měl hotovou tuhle konstrukci linkovou, kterou jsem v podstatě pak vyříznul tady na CNCčku. Samozřejmě, jak jsem to CNCčko dal dohromady a začalo něco dělat, tak se začalo objevovat hrozně moc chyb nových. Jakoby, nebo ne chyb, ale věcí, které člověka nenapadnou, když to jako modeluje v počítači. Čtvrt roku po tom, co průšvih otevřel, tak jsme se spolužákama začali dělat soutěž Kansat, kde jsme v podstatě měli za úkol sestavit takovou malou plechovku, jakoby, nebo satelit o velikosti plechovky. A zjistili jsme, že nám na to úplně nestačí věci ve škole. A tak jsme napsali a v podstatě od října až do května nám průšvih poskytl tady ty prostory. Během té doby jsme tady samozřejmě stavili satelit, ale i jsme se tak jako seznámili s tím prostředím, co tady je, a seznámili jsme se s těma lidma. No a od té doby tady tak nějak jsem, no. Asi nejvíc mi pomáhal tady Mr. Dada, který v podstatě mi zařídil vyfrézování všech těch linkových profilů a tady té X-osy. Na tom CNCčku dokonce mi pomohl sehnat i nějaký starý motory vyřezený tady z průšovek, který jsem pak použil. A jinak v průběhu pomáhají tak nějak všichni, no. Pokud by o CNCčko byl třeba zájem jako mezi lidma a začalo to vypadat i komerčně třeba a chtěl bych to posouvat fakt dál, tak určitě ocením někoho, kdo má zkušenosti s 32-bitovýma procesorama, deskama, ideálně třeba jako s takovýhlema malýma CNCčkama i z Číny, nebo třeba i s kárnama. Celý to dělám, protože mi to prostě baví. A je to teda, přijde mi, že CNCčka takovýhle malý domácí a ty frézky, lasery, tak nejsou tolik rozšířený jako třeba třetiskárny a dává to i smysl, protože přece jenom na třetiskárně to uděláte asi víc než na laseru, ale určitě bych to rád někdy dostal třeba na trh, začal to prodávat a zároveň to udržel open source, aby to prostě zlepšovala ta komunita.